Na místech zahalených tajemstvím. Jsme právě při útrobách, které vedou do země. Je tu někdo, je tu nějaká zbudila duša. Se stále objevují neviditelní. Počujeme tu kroky, buchoty, dunivé zvuky. Paranormální jevy a mysteriózní fenomény. Co to bylo, postava? Kdyby zhrubená. Okay. Ve slovenském seriálu Neviditelní. V sobotu v 21.40 na CS Mystery.